Tak, já už jsem dopracovala. A jelikož už je jako dost hodin a dneska jsem ještě nic pořádně jako nedělala, tak jsem se rozhodla, že si zacvičím jogu. Takže jsem si tady pustila světýlka, zapálila svíčky, tady taky a tamhle už mám přichystaný videjko, podle kterého budu cvičit. A dneska jsem dočetla knížku. Chtěla jsem vám ji ukázat, Rosy Blakeová, Život značka Hygge. Je to román, moc se mi ta knížka líbila, taková pohodová, z okolí anglický vesničky. Je to prostě krásný příběh, plný přírody, romantiky, vlastně i biznesu, o tom, jak hlavní postava se snaží utíct od té reality, od práce, ale zároveň jakoby ona chce pracovat. Není to o tom, jakoby, že nechce nic dělat. Pak už udělám jenom véču, ohřeju těstoviny, mám tam hotovou omáčku, kuře na paprice, takže já vůbec nevím, kde jsem skončila, páč mě došla baterka na foťáku. Každopádně jsem chtěla říct, že jak jsem dělala ty ozdoby, ty perníčky, co jsem dělala, co jste viděli před chvíli na videu, tak to jsou vánoční ozdoby na stromeček. Takže kdo mě rád sleduje a rád by měl ode mě nějakou věc doma, tak může koupit vánoční ozdoby u mě na Fléru a mít tak něco jako můj merch, protože já jako merch zatím nemám. Asi to pro mě teď momentálně nemá cenu. Jako není nás tady málo, ale zároveň většina z vás je na tomto kanále kvůli těm tutoriálům. Myslím si, že jako o ten merch, nevím, jestli by byl takový zájem. Myslím si, že nemám tolik stálých sledujících v poslední době. Jak jsem moc netočila, dokonce hrozně klesly shlídnutí. Jako mrzí mě to, snažila jsem se to oživit. Každý 3 týdny jsem vydávala video. Bohužel ty shlídnutí nějak jako nepřibývají. Jednu chvíli jsem si vlastně říkala, jestli má pro mě cenu vůbec ještě točit videa. Tak uvidíme, jestli se to jako zlepší, nebo co se bude dít. Takže zítra asi bych vám ještě mohla natočit, jaký produkty na Fléru jiný vánoční ještě prodávám. Protože já se hlavně specializuju na ty Vánoce. Takže si myslím, že ten listopad, prosinec je ideální na ten prodej těch výrobků. Nebudu to tady rozmazávat zbytečně a já jdu cvičit.
Tak, já jsem se teď vrátila z DMK. Dělala jsem si tam menší nákup. Tyhle to testuju teda, to jsem ještě neměla. Hrozně mě chutnají tyhle rýžové chlebičky hořký z Lidlu. Bohužel teďka nám tady Lidl opravou, takže tam se nedostanu. Takže zkusím tyto. Pak jsem si koupila tenhle lak. Já mám podobný, akorát takový do hněda. Jsem s ním spokojená. Takže proto jsem si koupila další barvičku. Ještě jsem přemýšlela nad jednou barvou. Ta byla víc taková nude. Ale řekla jsem si, že si vezmu jenom jednu. Pak jsem si tam koupila tyhle masky. Tadle ta je s nějakým bílým čajem. Tady ta je nějaká super hydratační. Taky zelený čaj a hyaluronic acid. A potom nějakou detoxikační bambusový uhlí. Tak uvidíme. Postupně zkusím. Ten vlhčený tlaťák. Tady to taky jsem chtěla ochutnat. Mýdlo na ruce. Tohle si kupu pravidelně na obličej. Tohle si dávám vždycky ráno. Odličím se. A na to si dám krém denní. A jelikož mě už dochází pomalu tady ten odlakovač. Teď jsem se zrovna odlakovala nechty, abych si dala ten novej lak. A tak jsem si koupila teda nový odlakovač. Dneska bych ještě chtěla zkusit jednu z těch masek, abych měla takový kompletní self-care day, protože dneska jsem byla už i u kadeřníka. Takže si to užívám dneska. Já zapínám počítač a půjdu se stříhat asi tohle video. Můžete vidět můj nový účes. Taková kaštanová barva mi přijde. A jako vždycky jsem si nechala udělat tady proužek. Zase barevnej. Vlasy mi barví manžel, takže většinou nechávám barvu a tak na něm, co mě vybere. Takže to mám takovou výhodu v tom, že to nemusím řešit. Každopádně jsem chtěla říct, já jsem vám chtěla natočit ještě do toho vlogu nejdřív ty věci, které prodávám na Fléru. Ale teď jsem se rozhodla, že to do vlogu moc nepatří. Že bych spíš pak udělala samostatný video. No dneska už teda ani není takový světlo venku, takže bych zase musela tahat umělý světlo. Se mě nechtělo, ale o to nejde to, abych jako to pro vás udělala, ale spíš jde o to, že na vlogy nekouká tolik lidí a já bych ráda měla to video samostatně na tom svém YouTube kanálu. Tak se omlouvám, že jsem vám to teda na začátku slíbila, ale teďka postupem času jsem si uvědomila, že je to vlastně blbost. No, takže já půjdu se stříhat to video, dám vám ho na YouTube a dejme tomu za měsíc nebo na začátku listopadu bych tam mohla dát to samostatné video o produktech, který prodávám na Fléru. To si myslím, že je mnohem lepší nápad, než spát to do vlogu. Ten už samostatně sám o sobě bude delší. A to video by pak bylo hrozně dlouhý. Tak snad se na mě moc nezlobíte a uvidíme se u dalšího videjka. Čauky!